Ve středu se ta hra odemkla. Ta kampaň se odemkla. Předtím se ale dal hrát multiplayer, který je zadarmo. A ten byl normálně dostupný. Tudíž na Game Passu je Halo multiplayer. No prostě Halo jenom. Pak, v tu středu, tam přibyla položka Halo kampaň, kterou jste si mohli to... A byly takový jedna hra a dvě verze, protože Game Pass vám umožňuje přepínat mezi verzema, třeba Premium nebo jako Game of the Year a tak. Byla tam Halo a Halo kampaň. Tak jsem překliknul na Halo kampaň, protože jsem říkal, tak asi to bude ve dvou hrách, jako bývá Call of Duty. Tak jsem na Halo kampaň, stáhnul jsem Halo kampaň. Zapnu to, pustí se to v němčině. To za prvý. Pak chci dát hrát kampaň a ono mi to oznámí, že kampaň není stažená. Takže já jsem si stáhnul Halo kampaň, ale v tom nebyla stažená kampaň. Stahoval pak, protože mi to nabízelo nějakou 20-gigovou aktualizaci a já jsem myslel, že to byl jako day one patch, což nejspíš asi taky jo. Ale ne, to byla ta kampaň. Do toho Halo kampaň jsem musel stáhnout tu kampaň, protože předtím to stahovalo HD Texture Pack. Tudíž, jsem si než stáhnu multiplayer, preloadnul jsem si multiplayer, pak jsem si přepnul na kampaň, stáhnul jsem kampaň. V té Halo kampani jsem musel stáhnout kampaň, protože místo kampaně to stáhlo HD Texture Pack. Pak jsem teda mohl zapnout kampaň a hrát kampaň. Teď se to očividně spojilo do jedné hry, tudíž můžu zapnout jakýkoliv Halo a mám tady kampaň i multiplayer. To Ride the Thunder, veteran Halo players. Ok, jaká je legendární. Já si to nemůžu přečíst, musím na ní kliknout, dát tohle to znova a pak... Teprve se tady můžu přečíst Run Little Demon blablabla. Takže ne, bude to hrát na normal, protože nejsem blázen a rozhodně nejsem blázen do Halo. Dáme play. A co se stane? Fucking countdown. To není multiplayer match. Ať mi to může prostě zapnout. Jo. A ještě mi to loadí mapu. Kampaň. Jeden z jedný. Protože tahle hra měla mít co-op a měl jsem to hrát s Tomášem. Jenže ta kampaň nebude mít co-op až do května 2022. Platíte 60 euro nebo 70 euro, prostě 1750 korun za kampaň, jenom za kampaň, protože multiplayer je zdarma, takže jenom za kampaň, který chybí jedna základní feature Halo a to jsou co-opy. Great. Monke. A jest, Artois. Ne, budu mu říkat Artois, protože to zní líp, když to řeknu francouzsky. Artois. No. Kámo, možná se podívej za sebe. Hoří ti koudel u prdele, celkem doslova. Okay. If you can hear me in there. I hope you're ready. Please don't die. Please don't die. Je pěkné, že operační systém tohle z toho high-tech v obleku stále běží na MS-DOS. Yes! Yes! We're going home! I'm seeing a fault on the calibration matrix. At least I think it's a calibration matrix. Okay, follow the light. Look up. Já chci jít ke světlu. AI, not detected. No, to vidíme, až potkáme NPCčka. Oh, easy there, big guy. You're not. Status report. Status report? What? There's something you need to see, chief. You've got 10 seconds to beat it before I add you to the list of NSF casualties. Status report. My tím hlasem někoho připomíná. Nothing!
Not again! We need to roll! I need a weapon. Weapon? This is all I've got. I want more. Either your life is worth more than a lamb, or it's not worth living. What are you gonna do? Improvise. Why is Chief here? He lost! I need healing. Not gonna lie, tohle je ta cutscena, co bude koneckem. Worship Gbrakon. Skip it up, get up! Porucha není na vašem přijímači, takhle mi ta hra normálně běží. Scan, ok. Čekaj, já jsem rozkoukat. Já nevím, jestli to jako můj ten, ale prostě procesor. To se takhle trhá u mě, to nepadají snímky, snímky jsou v pohodě, Twitch je v pohodě, ale můj prostě procesor to běží prostě takhle. Je to jen do konzol simulace, co pak je tady? Bonk, ok. Plazma pistole, ne. A, jo. Samozřejmě, dvouzbraňový limit, klasika Halo. Běží na 14%, ale prostě 20 FPS. Jo, 20 FPS, blablabla. Jo, scan, environment, tady jsou všude zbraně, jasný, musíme náboje, jo. Takže uvidíme, jak až se dostaneme z té lodi, jestli to na té planetě nebo na tom kruhu bude lepší. Bonk. Proto jste mizerný. A to není tím, že streamuju. To mi dělalo i mimo stream. Takhle přesně se to hrálo mimo stream. A já jsem měl zapnul Mozilu, tak jsem si říkal, to je možná Mozilou. Vlastně, máme tu záchranu. Tak dáme si to pěkně ve 4:3, hoši. A jdem na to. Ne, furt se to trhá, furt se to prostě trhá, ty vole. Okay. Počkej. Downskill, dáme si to na 800, na 6. Ne, míň už to nejde. Ne, co to dá? Hello. Ok, tak nic. Dobře, asi u toho z toho nezůstaneme moc dlouho. Boss, you just killed a child! Pojď optimalizace. Jako, takhle, můj počítač není nejnovější, ale furt mám GTX 980. Čekal bych na nejnižší detaily, že to prostě rozjedu. Jo. Battlefield 2042 mi běží líp. No, pozor, dramatická scéna. Takhle nefunguje Blast Dogs. Scary. Zní jako víc autistický JC Denton z Deus Ex. What a shame. What a rotten way to die. I know. We met. No teď, teď už to... Což je to?
riveting gameplay. I'm having so much fun. I'm going John Wick on all these sons bitches. Ale už se to, už se tak netrhá, už se to celkem hraje normálně. Ready! Bonk! Bonk! Kde seš? Bonk! Bonk! How did he kill a brute? Kámo, jak tě můžu nezabít? Bonk! Bonk! GG easy. Mečko! Vyskoč! To je vůl. To je vůl. Halo. Infinite. A víte, co není nekonečný? Moje framey. This whole place looks like it's dying. Like it's clinging to life somehow. How is that possible? Each ring is different. I see an entry point in the wall ahead. Are you sure? Human beings may not be perfect, but a computer program with language synthesis is hardly the answer to the world's problems. Ah, yes. Press E to insert. Wow, you got here fast. Not the type to waste any time, huh? No. Noted. Já už vím, co nám za tam nail. Jasný, mám audio lock, ale nechci si ho pouštět. A, týpek dropnul. Hey, sidekick! And here we go again, boys. John Wick style. No. What's wrong? What's wrong? This gravity lift should be powered up. We need to find a way to bring it back online. This object, it's part of the ring's life force. Another power seed. It's called a power seed. I know. This is my cum jar. This is where I cum. I just kill all the children. Get me closer, I want to hit them with my sword. All the frames. Dobře, hoši, tak myslím, že tady naše playthrough Halo Infinite končí, protože fucking hell. 14 FPS. Wow, look at this place.